Úkolem konference Automatizace a modernizace v pivovarnictví je také pobavit se o trendech, které nyní zažíváme, a také o budoucnosti tohoto oboru. O tom, jestli můžeme vůbec věštit z křišťálové koule, se nyní pobavíme s Pavlem Paloušem, primárně sládkem pivovaru Ládví Kobolis, nicméně i lektorem a člověkem, který se zabývá jak historií, tak i budoucností pivovarnictví u nás. My jsme teď svědky toho, že vznikají pivovary, mini pivovary, řemeslné pivovary, pivovary v restauracích. Kde se dneska nacházíme? Jaká je vůbec situace v tomto oboru? Ta situace je v tuhle chvíli opravdu neuvěřitelná, protože v podstatě my, když jsem začínal ještě v zámeckém pivovaru Friedland, tak jsme byli asi stejný pivovar a je to několik let zpátky, pouze dneska je těch pivovarů skoro 400, takže opravdu ten zestup je neuvěřitelný rychlej. V tuhle tu chvíli je to tak, že opravdu asi každý týden vznikne jeden mini pivovar, což je jako množství nevídaný, myslím si. A myslím si, že ten trend se ještě jen tak nezastaví, protože opravdu ty lidi dneska chtějí mít ten kontakt s tím produktem, chtějí ho mít co nejblíž ten produkt a chtějí se trochu jako zase sžít s tím svým pivem a ne konzumovat něco z druhé strany republiky, nebo naopak jako pro zajímavost, jo? Ale na druhou stranu hodně těch místních lidí chce prostě místní pivo. A k tomu je to i praktický, že když se tady nacházíme nahoře na luční boudě, kam byste museli dopravovat pivo, sudy těžký vodu, přitom voda je tady dobrá a kvalitní, tak si tady dopravíte tu surovinu a uvaříte si to pivo pro ty lidi tady sami. Dřív se to dělalo tak, protože samozřejmě se sem dopravovat nedalo, tak v historii se to dělalo tak, že se na podzim navozilo pivo. To pivo se nakroužkovalo ještě mladým a v těch sudech vlastně docházelo, zavezly se tady velký sklepy a v těch sklepích se tady to pivo nechalo celou zimu, že se sem nedalo dostat. Takže ty chaty se normálně zavezly na podzim a až do jara museli vydržet s tím pivem, který si objednali na tu celou sezónu. Takže teď ta situace ve výsledku jednodušší, no. A to pivo je tím pádem čerstvější a víc v podstatě může se líp připravit vlastně na tu sezonu ten člověk tím, že si v podstatě doveze tu surovinu. Nemusí sem vozit tu vodu, která je tady na horách perfektní. Že? Jste to trošku nakousl, kde se to vůbec může zastavit, tady ten obrovský boom těch mini pivovarů a restauračních pivovarů? Má vůbec ten český trh ještě nějakou kapacitu pojmout? Dokonce jsem si všimla v té vaší přednášce, vy jste to i nějak spočítal. Já jsem tam i nabízal nějaký řešení, který si v tom vidím já, protože těch pivovarů tady opravdu technicky, jako těch restauračních, může být klidně 1500. Že když si ten člověk vyrobí pro svou restauraci, pro svoje bezprostřední okolí pivo, tak tam v podstatě ten limit téměř neexistuje. To je opravdu místo od místa. Máme dneska poměrně malý obce, kde jsou třeba 2-3 pivovary a fungujou. To, kde je další volné místo, je celkově český pivo v zahraničí, protože to se zatím moc neděje, český mini pivovary moc neexportují. A když se podíváte třeba do Belgie, tak opravdu velká část belgických pivovarů, i třeba typu Deranke, který dělá svrchně kvašený piva, hořký piva anglického typu, tak exportují, dají se koupit i na českém trhu. A tady zatím se žádný z mini pivovarů neurval do nějakého velkého exportu. A myslím si, že to je velká budoucnost, protože krom toho, že budeme opravdu mluvit o tom, že český trh, tak my samozřejmě máme obrovský jméno, co se týče piva ve světě. A to je to, co zatím ty mini pivovary vůbec nevyužili. Dneska ty mini pivovary dělají nějakých, řekněme, 4% trhu. Víme, že ve Spojených státech dneska kraftový pivovary, což je, řekněme, hodně podobný tomu, protože já bych se úplně jako odprostil od toho limitu 10 000 hekto. Já si myslím, že ty kraftový pivovary opravdu jsou někde klidně do těch 50-100 a na druhou stranu největší kraftový pivovar je Budvar. Když se to tak vezme, že opravdu způsobem výroby, tím typem, jak vyrábějí, tak je to furt kraft, je to furt prostě klasická výroba piva. A tam je strašně důležitý, že tyhle ty pivovary v těch Spojených státech dneska mají asi 12-15% trhu. Takže ten prostor tady je růst jak na tom vnitřním trhu, tak i exportovat. Mají se tedy, jsme na konferenci Automatizace modernizace pivovarnictví, máme tady zástupce těch největších pivovarů. Mají se tady tito lidé třást, že je mini pivovary začnou válcovat? Já si myslím, že určitě ne, protože jako jedna věc je ta, že samozřejmě mini pivovary nikdy nenasytějí ty masy. Jo, nikdy nevyrobíme tolik piva, aby do těch mini pivovarů opravdu muselo být zpátky obrovský množství, museli být i relativně velký na to, aby jsme opravdu jako byli schopní ten trh jako nakrmit pivem, jo, napojit ty jelníky tou desítkou. Ale na druhou stranu, my jsme to koření, přidáváme do toho trhu takovou zvláštnost a malinko se nám povedlo začít zvedat jako povědomí o českém pivu
z kvalitativní strany. To, co se povedlo vinařům už poměrně dávno, tak to si myslím, že u piva docela chybělo. Na to, že pivo je technologicky složitěji vyráběná potravina, než třeba víno, tak přitom se tady vždycky považovalo za jako takový nápoj chudých, takový nápoj prostě lůzy, takový jako dělnický, nemělo to nikdy na žádnou noblesu. A dneska, když si vezmete nějaký zajímavý pivo, nebo vezmete si nějakou, já nevím, IPU, vezmete si nějakého imperiálního stavu, tak to už je prostě opravdu desert, je to věc, která se hodí k úplně jiný příležitosti než desítka ležák a otvíráme tím vlastně úplně nový trhy pro to pivo. Smyslem i takovéto setkávání je právě spolupráce malých, velkých. Vidíte i tam tu budoucnost? Myslím si, že tam určitě velká budoucnost je. V podstatě my v tuhle chvíli částečně nějakým způsobem spolupracujeme s Budvarem. Krom toho, že oni nám dodávají kvasnice, děláme nějaký společný projekty. Dneska shodou náhod je akce v Praze, kdy vlastně on tam má asi 4 mini pivovary pozvaný. Takže jakoby ta návaznost tam je a těch věcí zajímavých je tam opravdu hodně a pro mnoho těch velkých pivovarů je zajímavý se nesnažit o tu rozmanitost, protože pro ně se to bude těžko dělat v těch jejich relativně ustálených produkčních výrobách, dělat nějaký speciál je poměrně drahý a složitý. Pro ně je mnohem zajímavější podle mě jít do té kolaborace, spolupracovat s těma nejpivovarama a myslím si, že se velmi brzy objeví celá řada hospod, který opravdu budou jako primárně postavený okay, ležák, základní pivo máme z velkého pivovaru a k tomu bereme speciály z mini, protože nabízíme ten rozsah. A to tady pořád ještě úplně krom velkých měst není a myslím si, že tam přesně ten svět bude pokračovat. To znamená v menších městech, v okresních městech, ale opravdu i v nějakých těch větších městech, jakoby okolo 20 000 obyvatel se objeví hospody, které budou mít kraftový piva. Tak evidentně teda tu zkušenost máte s velkým pivovarem, tu s tou spoluprací, do jaké míry je to pro vás komfortní, do jaké míry je to pro vás i výhodné, nebo jste museli třeba někde ustoupit? Tak samozřejmě, proto abyste mohli spolupracovat s tím velkým pivovarem, musíte mít nějakou standardizaci. Ta vaše kvalita musí být nějaká poměrně stejná, musíte být schopný to správně označit, protože ten pivovar, když už to vezme do svý distribuce, tak to musí být to pivo prostě v pořádku i z jejich pohledu. No a druhá věc je, že musíte mít nějakou opakovatelnost, nějaký množství, takže pro mě třeba osobně si myslím, že to žádný problém není, naopak jako mě to nutí se zlepšit, což je strašně dobrý, protože jakmile se člověk přestane zlepšovat a vyvíjet, tak už to jde jenom dolů vždycky. Takže ale právě jsme asi u tématu této konference automatizace, bez toho by to asi tady ta spolupráce asi nešla. Asi úplně nešla. Problém automatizace v malých pivovarech je hlavně ten, že se těm automatům moc věří. Že ty lidi prostě, když tam čtou nějaký čísílko na tom displeji, tak to prostě myslí si, že tam to číslo je. Chybí tam takový ten celý systém, co mají ty velký pivovary, ty další kontroly, těch laboratoří, těch kontrolních mechanismů, který by právě to umožnilo. A druhý velký problém, a to si myslím, že jako největší problém pivovarnictví u nás, to je to, že v podstatě jak pivovary nebyly, jak jich bylo opravdu málo a redukovaly se, tak nám chybí nám kvalifikovaní lidi, protože nebyly školy, dneska zase školy se otevírají, jsou různé rekvalifikace, začíná se k tomu směřovat, ale my opravdu potřebujeme se dostat do stavu, kdy budeme vzdělávat nejenom přímo ty lidi z pivovaru, což je strašně důležitý. Ty sládci musí dostat větší vzdělání, co se týče stylů, co se týče čistoty. Tam se naopak můžeme třeba my malí hodně inspirovat ve velkých pivovarech, protože čistota, stabilita výroby, to je jejich gro, to je ten základ toho, proč můžou existovat. No a naopak zase potřebujeme vzdělávat i ty lidi, kteří to pivo dneska točejí, čepujou, kteří to pivo prodávají, protože ty taky často nevědějí, co prodávají a je velký problém s tím, že prostě plzeňský Prazdroj začal s volbou sládků a v půlce těch hospod v republice, když si tu volbu sládků chcete dát, tak vám nejsou schopní říct, co to vlastně prodávají za pivní styl, nejsou vám o tom pivu schopní nic říct a často vám řeknou, se dávejte, to je musím nějaký divný, to jako víte, co to, tady to nikdo nepije, to jsou moje Plzeň a neřešte to. Takže potřebujeme sdělat ten personál a úplně poslední, tím se nám povede i sdělat částečně ty konzumenty, ty zákazníky. Že ve chvíli, kdy se nám povede sdělat ty zákazníky, tak budeme mít to povědomí, jako má to víno. To jsou ty různý someliérský kurzy, takový ty různý domácí someliéři, který najednou začnou sbírat, vyhledávat a samozřejmě, když se nám tohle povede u toho piva, tak
to tomu trhu celkově prospěje. A sám cítíte, že ten prostor tam asi je? Ten prostor je tam velký, určitě. Je to věc, která není úplně tady ještě furt jakoby vyzkoušená. Pořád se o to pivo zajímá poměrně malá skupinka lidí. Mm-hmm. A když se nám povede tohle udělat, tak ten prostor je obrovský. Vemte si, kolik lidí má různý amatérský degustace whisky za sebou nebo opravdu toho vína. A u toho piva nikdo nic podobného v podstatě zatím příliš nedělá. Takže i v tomhle je jako velká budoucnost, si myslím, pro ten celý obor. Bavíme se tady o té budoucnosti. Co se vlastně bude tak za pár let pít jinak než dnes? Jaké druhy piv si myslíte, že mají šanci uspět na tom českém trhu? Ten český trh si myslím, že furt je ještě relativně konzervativní, protože opravdu většina se pořád pije ležák. A myslím, že to zůstane navždy. Jo? Prostě jestli něco specifického pro Čechy, tak je to ten vyvážený ležák. Ten, který má krásné tělo a k tomu vysokou hořkost, která se spolu doplňuje. To je něco, co prostě nemáte u žádného skoro jiného piva. To, co je unikátní na českých technologiích nebo na českých pivovarech, je to, že do dneška vaříme dvoumutovým způsobem. I velký pivovary držej, nebo vícermutový obecně vaření, což je samozřejmě neekonomický, energeticky náročnější, časově náročnější, ale prostě přináší to tu specifičnost na chuti našeho piva. A když z tohle toho neodsouváme, tak je to, co můžeme nabízet tomu světu. Protože opravdu žádný Němec dneska nemá technologii na to, aby mohl dělat dvoumutový pivo. To je něco, co je opravdu specifikem českého piva. No a druhá věc je ta, že krom toho, že teda se bude určitě rozvíjet to český pivo jako takový, protože i v něm se dá jako najít hromada chutí, můžete to různě vybalancovat, můžete tam dneska už máme i hromadu nových českých melů, který přináší hromadu další zábavy do toho piva, tak samozřejmě se budou rozvíjet nějaký nový pivní styl. Teďkon zrovna včera jsme vařili v pivovaru Brut IPA, což si myslím, že jsme tak třetí, čtvrtý pivovar v Čechách, který s tímhle pivním stylem přichází sem na ten trh. Je to v podstatě takový další krok od New England IPA, která už tady relativně se rok dva vaří v Čechách. A je to přesně o tom, že to je zase nějaký pokračování. To pivo bude mít trochu jiný zákazníky, není tak hořký, nemá tolik tělo, je postavený spíš na tom, že je hodně ovocitý a ty ovocitý tóny jsou tam právě z těch melů. A myslím si, že tohle je perfektní pivo třeba opravdu i na takový ten ženský pokec někam místo toho vína, protože je úplně zase jiný. Myslím si, že do budoucna se tady určitě obnoví část starých stylů, který tady se buď vařili tady, nebo primárně teda se vařili i někde v zahraničí, to zná různý i bylinný piva mají obrovskou budoucnost, si myslím. Osobně, když jsem tady v Krkonoších, dovedu si představit, že bych tady v Krkonoších měl malý pivovar jeden, který by se jenom specializoval na bylinkový piva. Měl by tady nějakou babičku bylinkářku starou, která by jim prostě doporučila ty bylinky. Udělali by k tomu celý ten příběh. A myslím si, že přesně takovýhle pivovar by mohl exportovat do celé té republiky. A byl by to věc, kterou bych si koupil a věřil bych jí. To znamená, takhle na hraně Krkonoš bych si zrovna něco takového. Myslím si, že na to tady prostor určitě je. Možná ještě zpátky trošku okrajově k té automatizaci, k těm technologiím. Teď se budeme bavit třeba o balení, protože to k tomu taky hodně patří. Spousta těch mini pivovarů samozřejmě nejjednodušší cestou stáče do PET lahví. Vidíte i tam nějakou budoucnost, kde kam toto bude směřovat, třeba ten samotný výsledek? My tím, že mini pivovary dneska primárně dělají to koření, to kouzlo, tak potřebujeme dostat ten produkt v co nejvyšší kvalitě. Pro většinu lidí to bude překvapení, ale PET lahev není neprodyšný materiál. Ta PET lahev, jak je tenká, tak pokud nemá speciální blokádu, tak vyměňuje CO2 a kyslík, dostává se kyslík do toho piva, ztrácí se z toho piva říz. To znamená, pokud chcete ten produkt dostat k tomu zákazníku v té kvalitě, tak ta PET lahev na to není úplně vhodná. Samozřejmě jsou dneska nějaké přídavné věci, které se do té PET lahve dají přidat. Druhý velký problém PET lahve, a myslím si, že všech plastových obalů je ten, že samozřejmě je s tím spojená nějaká ekologická zátěž. Je to jednorázový obal, nevymyvatelný, je to prostě věc, která není úplně čistá. Samozřejmě, jestli jsme dneska
se rozhodli omezit igelitové tašky a každý obchod už dneska má nějakou papírovou, tak je asi nesmysl zase se zpátky vracet igelitu na tomhle způsobu balení. Takže to, že se to dá recyklovat, je hezká věc. Na druhou stranu je otázka, jestli prostě nemáme ušlechtilejší materiály. Je to o tom ekologickém přístupu k tomu světu, protože to si myslím, že ty lidi bude čím dál tím víc zajímat. Takže myslíte, že ta investice určitě do této oblasti... Já si myslím, že ty petlahve jsou věc, která minimálně v minipivovarech bude ustupovat. Mm-hmm. Samozřejmě v těch velkých pivovarech, ona má tu výhodu, že je lehká, dobře přepravitelná a pro ty velký je to způsob, jak dostat poměrně velké množství piva snadno k tomu zákazníkovi do těch supermarketů. Tam asi se to rozvíje dál bude, ale myslím si, že pro minipivovar je to cesta špatným směrem. Za sebe si myslím, že určitě lahve. Myslím si, že obrovská cesta jsou plechovky, které si myslím, že se budou čím dál tím víc řešit. Na druhou stranu zase mě tady chybí na tom českém nebo celkově skoro na tom evropském trhu nějaký systém zpětního výkupu těch plech, nebo respektive jejich likvidace, nějaký kontejnery na plech. Že mě to vždycky úplně jako líto, když mám vyhodit plechovku do normálního odpadu. Já už jsem se to naučila házet do PET, do žlutých kontejnerů, někde to třídí, a někde. Někde ne, někde jo, nevíte to prostě podle toho, kde jste. Myslím si, že kdyby začal ten systém, že opravdu jakoby plechový, oni ty plechovky jsou různý ještě, musel by se ještě řešit jaký, nebo musel by se standardizovat, nedá se dneska moc dobře vykupovat, přitom ten materiál je taky dobře recyklovatelný. Určitě plechovky jsou velká budoucnost, protože ten obal je lehký podobně jako petlahev a na druhou stranu, ale je neprodyšný a je recyklovatelný taky. Myslím, že o budoucnosti pivovaru jsme si teď popovídali ve velké míře a že těch témat, která tady právě na konferenci automatizace a modernizace pivovarnictví je ještě nespočet. Děkuji. Děkuji.